Sportovní 369, Vojkovice u Židlochovic. Toto může být vaše nová adresa. Proč je toto místo tak zajímavé? Škola, školka, hned na konci ulice, 10 minut na vlakové nádraží, veškerá občanská vybavenost, koupaliště, bowling, dětské hřiště a sportoviště hned za domem a na pivko si můžete dojít třeba v papučích. To vše dělá z této adresy opravdu výjimečné místo. A samotný dům, ten je řešen na 3 patra. Ve spodní podsklepené části domu má majitelka zřízenou provozovnu se samostatnou toaletou ke svému podnikání. Můžete zde tedy skloubit své podnikání se svým bydlením. Vešla se sem i garáž na 2 auta s průjezdem na zahradu a opravdu velká prádelna s posilovnou a úložními skříněmi. První patro je řešeno velkorysým obývacím pokojem s krbem, který navodí příjemnou atmosféru a celý prostor je volně propojen s jídelnou a kuchyňským koutem. Moderní dispoziční řešení doplňuje šatna a spodní koupelna se sprchovým koutem. Druhé patro nabízí 2 velké pokoje, ložnici, šatnu a druhou koupelnu s vanou. A co mě na domě baví nejvíce? Tato prostorná terasa, přímo stvořená po sezení u ranní kávy nebo večerní grilování s rodinkou či přáteli. Pokud by vám však bylo horko, můžete se osvěžit v zapuštěném bazénu se slanou vodou, v kterém si díky tepelnému čerpadlu můžete prodloužit koupací sezonu od jara až do podzimu. A pokud vás bude celá parta, určitě se vejdete do tohoto útulného altánu, kde je naprostý klid od ruchu města. Zahradní nářadí a techniku schováte v kůlně, která zároveň chrání před mrazem broskve, vinourévu a hlavně fíky, které zde dozrávají až 2x do roka. Tak co, také jste nadšeni z tohoto jedinečného domu? Pokud ano, přijďte se přesvědčit sami.